OK, Jakub, tak dnes nejak zhodnotíme to stretnutie, ako bola prvá tretina proti Rusom. Tak myslím si, že sme zašli dobře a šli sme po nich od začátku. Myslím si, že sme byli lepší první třetinu. Možná i tu druhou, v třetí třetinu sme možná měli sílu a už nás přehráli. A bohužel nedali sme žádné góly, takže sme nemohli vyhrať. Včera proti Fínsku ste v tretej tretine predviedli trošku tvrdší hokej. Dnes ste ním začali už proti Rusom. Čakali ste, že bude to platiť na technicky hrajúcich Rusov? Jo, a řekli sme si v šatne, že musíme začít tvrdě a důrazně a že by to na ty Rusáky mohlo platit, ale platilo to dvě třetiny, možná dvě a půl, pak bohužel. V čem byla chyba v koncovce, že jsi se nedokázal předsadit? Bylo to naozaj dobrým výkonem Truškova, alebo další chyby aj u sebe? Nevím, možná málo štěstíčka nebo něco, ale chyběl tam důraz v tom zakončení a ten golman, nevím, jestli předvedl něco převratného, ale chyběl tam trošku štěstíčka, si myslím. Čakalo sa dlho na prvý gól, potom keď prišiel, zdalo sa, že nejakým spôsobom zaskočil ten tým a zároveň keďže ďalšie dva prišli hneď na úvode tretej tretiny, tak tým sa zdal o mnoho pomalší, o mnoho nedôraznejší. Bola taká zlá nalada vlastne na lavičke? Tak gól do šatne je vždycky blbej, ale nevím, no, chtěli jsme to otočit, ale už říkám, už jsme asi neměli sílu na to, aby jsme s tím něco udělali a to nedůraz zakončení a to si myslím, že to rozhodlo. Čo hra tvojho útoku nějakou komentuje? Ako si byl spokojený se svým osobným výkonem a s výkonem teda vášho útoku? Tak včera to byla hruza, včera to bylo strašné, ale dneska si myslím, že jsme hráli špatně, měli jsme tam pár šancí, ale pořád je to o tom důrazu, nebyli jsme důrazní v zakončení.